Mé jméno je Ahmed a vítejte u mého prvního vlogu. Jako první věc chci říct, co budu vůbec dělat. Takže budu natáčet různý vlogy a videa na svůj YouTube channel, takže se můžete určitě podívat. Jako druhou věc chci vás seznámit se mnou. Jako určitě jste si teď všimli, že vypadám úplně jinak než vy. Že mám jinou pleť a určitě si teď myslíte, že jsem Rom. A to není pravda, to si určitě bude myslet skoro všichni lidi, co se na mě teď podívají. Tak já jsem vlastně napůl Arab a napůl Rus, takže to mám docela takové smíšené. Jsem takový smíšenec. Řeknu to podrobněji. Moje matka je z Ruska. Přesněji bydlela v Kazachstánu, to je vedle Ruska, Sovětský svaz. Moje jméno Bora. Mám vás rád. Mám rád sex. Je fajn. Toto moja krajina, Kazachstán. A můj otec je Arab a řeknu to přesněji, je z Pakistánu a to je vedle Indie. Hodně lidí už mi říkalo, že jsem Rom, kvůli tomu mám docela takovej špatný život. Jako ne špatný život, je prostě, že to mám obtížný. Jako ve školce to bylo ještě v pohodě, že tam prostě jak si vypadal, hlavně, že máš autíčka a letadýlko umíš kreslit. A ve škole to jako poprvé začalo, že mi to všichni prostě nadávali a je to takový docela příjemný. Pak jsem se nějak prostě musel zviditelnit a prostě jsem všem řekl, že jsem napůl Rus a napůl Arab. A pak normálně už pak na druhém stupni už mi nikdo tak neříká, jenom pak prostě z menších tříd a to už na to jsem sral. Hodně lidí mi říkají, jestli umím arabštinu. Neumím. Je to vážně těžký jazyk, je takový jazykolam. Oni píšou i čtou pospátku a je to zajímavý. Ruština, to umím skoro plyně, pak trošku angličtinu a němčinu a češtinu. A taky umím rusky. Privět. Je takhle smíšený, to je zajímavý, že doma je všechno takový divný, že matka pořád na mě mluví rusky, takže když je naštvaná, takže mi nadává v ruštině a je to hrozný. Protože ono to, když se to řekne rusky, tak je takový není to moc prostý, jako něco, jako když někdo nadává v angličtině, tak to pro vás je takový normální, prostě, že vám to nepřijde hodně divný, ale když takhle, kdyby mě nadávala mamina v češtině, tak to by bylo špatný, to není moc hezký. To vám takhle řekl něco trošku o mém životě, co takhle prostě, pořád máchám rukou. Jak prostě žiju a tak. A vážně nejsem Rom. Vážně. Jako Romy moc v oblibě nemám. Budu první rasista, černý rasista. No, jak se to dá říct prostě, že i když jsem já cizinec a taky hodně lidem vadím, tak mi tady vadí Romové. Nechci říkat to slovo rámce, protože nechci být tak hodně velký rasista. Ještě by mě někdy skopali, ježišmarja. Určitě víte, jak to tady vůbec v Čechách je, že hodně nepracujou, všude se perou. A třeba Vietnamci, jo, ty jsou v pohodě, ty mám strašně rád. Ty pracujou, snaží se, prostě pracujou v zimě takhle po stánkách tady, aspoň prodávají, ale zase neplatí DPH ty sami. Takže já jsem úplně odbočil, takže se omlouvám.
Děkuju, že jste sledli mé video. Doufám, že se vám to líbilo a zanechte koment, co bych tady měl předem opravit a zlepšit. A děkuju. Takže čau. Šio. Prdele, tyjo.